Bez tradic by Vánoce nebyly tím, čím jsou. Není tedy divu, že se k nim rádi vracíme a dále je rozvíjíme pro budoucí generace. A právě v Loděnici si již nedovedou představit vánoční čas bez živého betlému. Všechny vás tady vítám v Loděnici na Hrázi u příležitosti zpívání koled a živého betléma. Jako již tradičně si pro vás pohoštění a krátké představení připravili loděničtí hasiči. I letos se za doprovodu živé hudby odehrála před očima diváků legenda o zrození Ježíše Krista. Marie a Josef se tedy opět vydali na dlouhou cestu, na jejímž konci na ně čekala šťastná událost – narození Spasitele. Do světa se tak mohli rozlétnout andělé a zvěstovat všem tu šťastnou novinu. Když se Ježíš v Betlémě narodil, na nebi se objevila zvláštní jasná hvězda, kterou nikdo nikdy předtím nespatřil. Spozorovali ji i tři králové. Kašpar z daleké Indie, Melichar z Arábie a Baltazar pocházející z jihu. K jesličkám se přišli poklonit nejen pastýři, ale i mudrcové z východu s cennými dary. Vánoční příběh došel svého naplnění, a tak herci odložili kostýmy a masky a vmísili se do davu diváků. Akce, kterou dneska pořádáme, je čtvrtá v pořadí. Vymysleli to naši mladí hasiči, kteří vlastně víceméně ten program mají celý pod palcem. My se staráme o to zázemí, staráme se o svařák. Akce se daří, chodí tady zhruba 100-120 lidí na ten hlavní program. Díky snaze sboru dobrovolných hasičů Loděnice se tato akce stala vyhledávanou příležitostí k setkání s přáteli a známými v tomto svátečním čase. Takže to vystoupení vymysleli mladí hasiči, mají to celé pod patronátem. Takže tu scénu vlastně s příchodem tří králů a zrozením Ježíše Krista hrají naši mladí loděničtí. Jmenovitě Lukáš Dresel, ten je takový hlavní asi organizátor, potom Libor Hudeček, potom tam je vlastně Adam Paleta, jo, tak nějak se střídají, takže Vašek Kramný, ten dělá tradičně svatého Josefa. No tak je to tradiční akce, výborná, podle návštěvnosti lidí vidíme, že se akce zase dneska zdařila, dělají to loděničtí hasiči, takže držíme jim palce, aby to pokračovala ta tradice a vidíme spoustu lidí, spokojenosti, teplé nápoje a předvánoční výborná atmosféra, takže nemá to chybu, jenom ať to pokračuje dál. Sejdou se lidi známí ze všech vesnic, poklavou si, zaspívají si, hlavně uznají tradici. Ještě jednou. Tak se zdraví Saboš. Je to stále lepší a lepší, jen tak dál. Doktore, zpívanky jsme moc neslyšeli. Musí přidat na zpívání. Nahlásit na zpívanky, na zpívání musí přidat. A nebo repráky přidat. Protože repráky. Jako to nebylo vůbec slyšet. Stále čím dál víc je to, lidí tady. Je jako. velice hlučno, ano. Ano. Pan doktor stál hodně vzadu, já jsem byl v popředí a slyšel jsem všechno, bylo to velmi úžasné. Velice povedená akce a děkujeme pořadatelům za odvahu a za že jsou ochotní toto zorganizovat. Děkujeme. No je to pěkná tradice. Každý rok se snažím tady přijet z Olomouce, aby to viděl. A divím se nebo oceňuji ty mladé hasiče loděnické, že se do toho pustili a že jim to prostě jde a že každý rok to je jako kdyby lepší a lepší. Dobrá tradice. Žaden Santa Claus Ameriky a žaden Děda Mraz. Juno, jak je svařák? Vynikající. Podívej se, jaká je řada. To musí být vynikající. Úžasná, už jsme tady asi po třetí a je to úžasná akce a budeme se vracet zase zpátky. Příběh svaté rodiny, který se každoročně odehrává u loděnických rybníků, má již své věrné diváky. Ti si díky němu opět odnesli kousek dobré nálady a vánoční pohody sebou domů. Vždyť do štědrého dne schází již jen krůček. Z Loděnice Ludmila Volná.